Tornádo, můžem. Čau, my jsme TS Cech a chtěli jsme vás naučit. Dneska to bude tutoriál jak na heel flip, což je takový náš oblíbený trik. Ukaž, jak to vypadá, ukaž. A vypadá to asi nějak takhle. Tam dám ukázku potom. No, a jestli zdíte na Goofyho, tak takhle. No, takže teď vám a ty si ukážeme, jak to vypadá. Já si dávám zadní nohu na postavení ollie a přední nohu víc dopředu. Na ollie mám nějak takhle a na heel to takhle, protože to, když to popneš, tak to musíš rozkopnout tou patou. Abyste pořádně, ale asi si každý musí najít, kam se tu přední nohu bude dávat, aby měl sílu na toto roztočit a potom popnout a pořádně to rozkopnout. No tak teď si ukážeme, jak to nějak vypadá. A tak signature check. Můj názor na jeho signature check řekni. Trochu mě z toho bolí nos. Ale já v pohodě. Yes. Takže měl jsem desku, tu jsem po týdnu zlomil, tak jsem se nasral, tak jsem měl ten samý den dopustně. Koupil jsem si novou desku, Darkstar, 1750 stála a měla by něco vydržet. Do toho jsem si koupil nový kolečka, už nevím, jak se jmenuje. Rikta. Rikta kolečka jezdí i na Jack. Stály 12, tak můžu jedině doporučit fakt nejlepší kolečka. Rapido Rikta. Fakt. Debilku. Plus k tomu Grizzly Grip Tape. Krásnej, můžeš jít blíž. Každopádně deska 8125. Maximální spokojenost. High Concave. Vždycky jsem to nenáviděl, ale tohle to fakt, já nevím, miluju to. Takže jdeme jezdit, ne? Tak nám budeš nějaký triček na first try. Ty vole, Hila. Hila, když byl ten tutoriál, Hila. Count. First try, Ale jediný, co už neumím, tak je kino, ty vole, uměl jsem ho, už ho neumím. Uvidíme. Ne. Poznámka redakce. Skejťák na koloběžce tam. Jdeš, kámo. Ale mám šup. Skejťák na koloběžce. Sorry. Jo. Dělej před vejce. Pojďte jinam. Tomáši. No, on je hrozný striťák. Přišedil. Jak má ten slang? Ty vole, koloběžkářky, keci. Domčo. Dár. Dobrý den. Natáčíte, kucí. Děkujeme za slednutí videa, bylo to super po, jak dlouho, 2 měsících na kanále TS Czech, který není můj, ale je Tomášův. A doufám, že se budete těšit na další koloběžkářský videa, protože jezdíme jenom na koloběžkách, že jo? A určitě čekejte další videa na skutek, protože Nikolas se probouzí ze zimního spánku a bude zase jezdit na koloběžce, protože udělal nová autoritu a to je kurva dobrý. Teda nevím, jestli dál, ale určitě já. Určitě dál teď v čase vydání videa. Držte mi palce, už jí dál, protože už to video je vydaný. Mějte se a čus. I'm a one-on-one, I could never be you. Low me too, not can't.
different single leg, oh he rap.